Bandicoot! It's Crash Bandicoot! Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího pokračování Let's Playe na hru Crash Bandicoot Insane Trilogy. Minule jsme dokončili dvojku a dneska nás čeká díl třetí, takže jdeme na to. Uka Uka is free? No, it cannot be. Evil, great evil has come. None have dared fail the great Uka Uka even once. But you, Cortex, you have failed me twice. Great Uka Uka. It was that infernal bandicoot! From deep inside my devil prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience! There is now no other power source left on this planet! I know we've had a few unfortunate setbacks. And failed! But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time, the great Uka Uka will make sure that you do it right! After many eons, my evil twin brother, Uka Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children, Uka Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. Tak, opět máme pět takových částí, teď už se tomu nedá říkat patra. Jak vidíte, ty zbylé čtyři jsou zablokované. A vlastně musíme nejdřív splnit jedno, abychom se dostali do další. Vidíte, tam nás to nepustí. Přeskočit to mimochodem taky nejde. Ještě než se pustím do hry, tak znovu pro všechny připomínám. Pokud byste chtěli, bych po dohrání toho příběhu to uhrál na těch 100%, tak mi to pište do komentářů k libovolnému dílu.
já jak to dohraju, tak si to pak zpětně projdu. A na základě toho zájmu se rozhodnu, jestli to budu pak natáčet dál nebo ne. Mimochodem, ještě jednu věc tady musím podotknout k tomu intru, co jsme viděli. Například to, a to se musím přiznat, že jsem doteďka nevěděl, bylo, že vlastně ten Cortex celou dobu pracoval pro tu Uka i v těch předchozích dvou dílech. To se opravdu musím přiznat, že jsem netušil. Protože přece jenom tím rozhovorům v té původní hře není tak dobře rozumět jako tady. No. A jak už jste u mě zvyklí, zase to vezmu postupně, takže vezmu to od jedničky. A ještě jedna věc. Vlastně v jedničce jsme se pohybovali pouze na těch třech ostrovech. Ve dvojce jsme cestovali portály na různá místa. A tady ve trojce už se cestuje časem. A to proto, že vlastně všechny ty krystaly, co byly poschovávané na té zemi, tak to vlastně byly ty z té dvojky. Jenomže ty jsem vlastně zničil při tom souboji s tím Cortexem. A tak se proto rozhodl právě cestovat takhle časem, aby ty krystaly získal. No a já, jak už vám určitě došlo, mu v tom mám zabránit a získat vlastně ty krystaly před ním. Tak jdem na to. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh look, I have a mask helping me too. We will find out which one is more powerful soon enough. FPS mám trochu nižší, ale tak zatím se to drží. Pokud si vzpomínáte, ve dvojce bylo v těch sněžných úrovních docela slušný propady. Jako zatím to funguje dobře, ale tak snad s tím v některých jiných úrovních nebude problém. Že to by bylo blbé, kdyby já. Zatím je to snadný, ale tak to jenom proto, že jsou to ty první úrovně. Ono brzo přichůhne. Musím spěchat. Tady na těch měnících se bednách je důležité to, že je musíte sebrat rychle. Protože pokud je necháte příliš dlouho, tak se z nich stanou bedny železný a ty už pak rozbít nejde. Aspoň v původní hře to tak bylo.
bezdárně za sebou a jdeme do druhé. Že ten podmorský svět je modelovaný opravdu krásně. Co se střílí o to. No tady už ovládám i rychlostí střílečky. Zajímavé. V původní hře jela sama, já jsem akorát ovládal střelbu případně nahoru dolů. Jak jela jsem. No, tak rozhodně dobře, že tady už se to ovládá ručně, protože aspoň je to ovládatelnější. V téhle úrovni si už poprvé zahrajem za Koko, protože tady už je to povinný. To samozřejmě je možný za tu Koko hrát už v podstatě všude, teda až na pár výjimek. Ale tak já mám radši toho Crashe, tak jsem vždycky hrál za něho. Taky jsem už zaznamenal propad FPS, 19 mi to teď ukazuje. Ale hratelný to zatím je, i když trochu těžko. Jsem nečekal. Tak
ten tygřík mi přijde, že má fakt ten dosah trochu kratší. Pět beren jsem vynechal kvůli tomu FPSku. No co už. Vykouzlila z počítače. Celkem originální. No a my jdeme dál. Uka Uka and Cortex want tiny kid crystals and bring them to Big Colosseum in Rome. Crash! Leave them for tiny or crash get crushed! Tak nám před chvilkou promluvil Týny, první boss tohohle dílu. Mimochodem už jsme se s ním setkali ve dvojice, jak jsme skákali tam přes ty plošiny, jestli se na to vzpomínáte. Tady už za mnou nepůjde. No a stejně jako v předchozích dílech taky tady jsou ty barevné plošiny. I tady jsou barevné diamanty. Budeme zdrhat ještě jednou. Je tady taky zajímavost, že tady toho dinosaura už je možný vidět. Je tady přes tu barikádu, v původní hře to nešlo.
co se objevil až okamžik, kdy to rozbil. Dobrý, no. Jedna bedna. No, já jsem vynechal ten zelený vykřičník. No, nevadí. Tento level a už budeme moct jít na bose. Skákání mě tady vždycky bavilo. Sakra. Tak to seber. Jen tak mimochodem to, co jsem vám teď právě předvedl, jste si možná mohli všimnout. Když najedete na skok a nadržíte přitom šipku dopředu, tak ona pak po dopadu na chvíli zajede až po dohodu. Jako třeba tady konkrétně v téhle úrovni je to k ničemu, ale... Nevím teďka, v které konkrétně to je, ale že tam jsou právě ty bedny, že tam někde čas jsou ty bedny i pod vodou. Takže právě mu... A abyste se tam mohli dostat, tak je potřeba právě takovejhle skok. Au. Zase jsem nedával bacha. Skútr pomalejší. Taky se trochu už ovládá. Ale není to nic, s čím bych se neporadil. Koko má taky taneček.
to je taky novinka. Pěkný. No nic, už se nám odemkl boss. Týny, tak jdeme na něj. Cortex osobně. No jinak se dívá na porážku svého oblíbence. Tady propad FPS jako prase. Moment 14. Hážou po něm rajčata. Tak to je taky novinka. A mám novou schopnost. Silnější placák. A pořád toho krače můžu ovládat. Taky. Nová věc. Že se s ním ještě i to. A víte, že on pořád žije. Víte, že dýchá. Ale nic, nechám ho už bejt. By defeating Tiny, you have unlocked the gate to the next time travel area. Go back to the center of this time twister and save your progress if you wish. From there, you will see that the gate to the second time travel area is now open. Tak, jak řekl Aku Aku, už máme odemčenou druhou část. Nicméně to si necháme až na příště, jelikož už zase natáčím půl hodiny a vyšlo nám to krásně. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a budeme pokračovat zase příště. Děkuju vám moc, že jste se dívali, mějte se krásně, ahoj.